co vedlo k tomu, že Miracles anime nakonec anime není. A přes všechny překážky se stalo takové, jak ho známe doteď. To vše a mnohem více si povíme v tomto videu. Já jsem Martin a všichni asi známe Miracles od roku 2015, kdy vlastně pro české a slovenské publikum první díly začaly vycházet na Disney Channel ke konci roku 2015. Ale první díl Bouře vyšel 1. září téhož roku na korejské TV stanici ABC One. Tak právě celý zrod seriálu sahá mnohem do minulosti, až do roku 2012, kdy byl zveřejněn 3-minutový trailer, který vlastně neměl být zveřejněn pro veřejnost. Všichni tento 3-minutový trailer známe pod názvem Ladybug PV, ale jeho oficiální název byl Ladybug Japanese Version. Trailer byl nahrán jako soukromý 26. srpna 2012 a velkou chybou byl omylem mezi 5. a 6. zářím dán jako veřejný. Navzdory tomu, že trailer neměl zas tak velké čísla, tak se trailer rozšířil na internet mezi několika verzema pod právě názvem Ladybug PV. A společnost Tay Animation chtěla vývojáře přesvědčit, že Miracles by mělo být provedeno v japonském stylu, což je právě anime. A jelikož si byli jisti, že pro chod a děj seriálu by anime styl byl lepší, jako když natočili anime film Heartcatch, který se právě odehrával v Paříži. Nejzajímavější na anime verzi je to, že Adrien Agrest vůbec neměl existovat a roli kocoura v této verzi měl být Felix. A z konceptů, které jsou nám známy, tak víme, že celkově postavy měly vypadat úplně jinak. Tak, mít i jiné charaktery, než tam jsou známy. A dost zajímavá věc je ta, že na konci traileru anime jde vidět prosklené okno. No a co kdybych vám řekl, že tvůrci tento typ okna přenesli do 5. série, kdy Monarch vypadal se všemi Mirákuly jako nějaký motýl barevný, tedy jeho oblek, tak je prostě crazy vidět, že pořád se z toho anime čerpá. A nový oblek Berušky, který je nám znám od 4. série, kdy Beruška přišla na to, jak pořádně využít sílu tvoření, a když jí změnil oblek, tak tento styl je právě čerpán také z původní předlohy. A tak testovali Miracles jako anime do cca 3-minutových záběrů 2D stylu, což je anime. Tak, aby vůbec zjistili, jestli to má cenu a zda se vyplatí na tomto projektu vůbec pracovat. Nakonec se ukázalo, že nejsou zas tak velké ohlasy a valí se spíše taková kritika na anime styl, který zprva se měl zdát jako skvělý pro seriál, tak nakonec se ukázal jako jeho velká přítěž. A když firmě Tay Animation se anime líbilo, tak ze strany kritiky to dávalo špatné ohlasy. Něco ve stylu, že byly technické problémy, že přeměna Berušky není tak efektivní a že se prostě anime styl do chodu seriálu vůbec nehodí. Nakonec po pár letech anime styl se stal jako pilotním začátkem celého seriálu a i jeho předlohou. A nakonec se Tay Animation povedlo přeformovat seriál právě do 3D stylu, díky čemuž uzavřeli spolupráci se Zaktunem, vedeným Jeremy Zagem. Tak, jak původní anime, který režíroval Tomas, taky svou vizi vložil do 3D stylu animace. Na scénářích psali společně s Natalianem Bronem a o necelý 2 roky později, v roce 2015, se seriál začal vysílat. Téhož roku se stal nejen populárním, ale vlastně pomalu si začal budovat tu komunitu, která je tu doteď. Kdyby vlastně se anime verze povedla, tak kdo ví, ale místo právě 3D stylu by tu třeba bylo anime. Mnoho lidí i anime odsuzuje doteď, avšak za mě by to bylo celkem dobré i zpracovat. Docela by mě zajímalo, jak by ten děj vypadal i v anime verzi. A jaké jsou vaše názory k tomu? Chtěli byste právě onen styl anime, nebo ne? No určitě budu rád za vaše názory v komentářích. A ano, jsme na konci tohoto videa. Pokud mě případně nesledujete na mém Instagramu, tak bych byl rád, kdybyste nahodili follow, abyste nepřišli nejen o vydávání nových videí, tak i o jejich produkci. A pokud ještě nejste na našem Discord serveru, tak budu nejen já rád, ale i všichni, co tam jsou, že se přidáte. Odkaz na Instagram, tak i na Discord máte v popisku tohoto videa. A pokud vás baví moje tvorba, ať už formou videí či streamů, nehledě na informování, můžete mě tak finančně podpořit v podobě měsíčního přeplatného, což je členství. A co to je vlastně členství? No jedná se o to mě a mou tvorbu tak finančně podpořit, za což v jednotlivých úrovních získat dané výhody. Avšak to je na vás, za mě budete chtít podpořit a podporu jako takovou už vnímám v podobě lajků či vašich komentářů, nehledě na vaše názory. Hodně mi také pomůže, pokud ještě nemáte odběr, tak by
byl rád za jeho přidání, abychom společně pokořili těch 10 000 odběratelů do konce tohoto roku. A také bych chtěl poděkovat Alešovi Čelitkovskému za podporu formou členství třetí úrovní mistra Mirákul. No a my se uvidíme, no nebo uslyšíme v dalším videu.